třetím řadě je slečna Tereza Beranová, čtvrtá Jadiška Švadlenová, pátá Andrea Janovská, šestá Tereza Zajíčková, sedmičku si vylosovala Kristýna Holakovská, osmičku Veronika Vytisková, s číslem 9 nastupuje Lenka Kordíková, desítka Petra Širučková, ke stolu číslo 11 zase Štěpánka Kristýková, dvanáctku Michaela Hemberová, třináctku Valerie Čapková, číslo 14 Magdalena Veselá, 18. Lucie Bořilová, 19. Miroslava Bartošová a 20. Andrea Mečková. Tak dámy krásně nastoupily, krásně se dosadili ke svým soutěžním místům a myslím si, že by stálo za to i pořádně zatleskat, takže prosím pěkně o dřeva neuvěřitelně krásné věcičky, takže možná
už dokončilo své účesy a abyste si je teď mohli dobře prohlédnout, tak bych poprosil všechny kadeřnice, jestli by mohli vyzvednout své modelky a společně v těch ulicích, tak jak jste si tady hodinu vzájemně vycházeli vstříc, aby výsledek byl co nejkrásnější, jestli byste nám tady mohli udělat taky takové malé defile, projít se tady po tom červeném koberci kolem dokola, pěkně pomaloučku, aby si diváci mohli prohlédnout vaše dílo ze všech stran. No a aby na to měli dost času, tak prosím, udělejte dvě kolečka a potom, až dokončíte to druhé kolečko, tak už společně v těch věcích zůstaňte zkrátka do půlou žádnou. Máme dost času, harmonogram to dodržujeme, takže klidně pomalu nikam nechvátejte, protože my se těšíme, že se na vás podíváme, že se vám je
ještě abyste neřekli, že nějak fixujeme, tak slečna kadeřnice nám tady zůstane a vylosuje někoho z vás, z té černé skřínky. Kdo jste se zúčastnil soutěže a kdo obdrží taky cenu za šikovného diváka. Otočíme se takhle čelem. Čelem směrem k divákům. Kdo pak nám to vyhrál? Bublí. Je tu někdo, kdo si říká? Je tu mistr Bublí. Takže mistr Bublí přichází. Takže poprosím mistra Bublíka i Elišku a její modelku, aby nám tady udělali prostor. A budeme pomalučku úplně ve finále. Poprosil bych všechny členy a členky odborné poroty, jestli by mohli přijít se mnou dopředu. Prosím tedy paní Ratinger Vysočina pro školství, paní inženýrku Jelu Fialovou, ředitele por otros.
Vlastně si pěkně dobře.